Dámy a pánové, naším dalším hostem je Dita Štěpánová. Paní Dita Štěpánová je malířka, ano. Akademická malířka, která vystudovala Českou akademii výtvarných umění, ale pak se vydala hned do světa, v podstatě hned, ne? Hned, že jo? Skoro. Kolik vám bylo, když jste vyrazila? Asi 27. 27? Hmm. Tak to já myslel dokonce, že ještě dřív. No ale od té doby jste se v tom cestování nezastavila? No tak mě baví cestovat hodně. Takže. Baví? Jo. Hmm. A tak vy jste žila, žijete hodně ve Spojených státech, v New Yorku hlavně, ano, že jo? Ano, ano, v New Yorku, v Dominikánské republice. A vlastně jste mě zaujalo, v Dominikánské republice, kde jste byla nějak delší dobu, jste tam malovala, že jo? Ano, ano, to bylo delší dobu, tam jsem byla i vdaná. To jste byla vdaná, jo? Za Dominikánce? Ne, za Francouze. Za Francouze? Hmm. Ale on pracoval tam? Ano. On se tam přestěhoval teda z té Francie ze Ženevy, kdo bydlal, tak se tam, tak jsem se tam přestěhoval. No a tam to bylo krásný. No. Nebo líbilo se tam? Ne, nelíbilo se mi tam, líbilo se mi tam, slunce svítí pořád. No, tam je krásný počasí. Nádherný, že? Až na ty hurikány teda, protože ty začínají někde v červenci, takže to není dobrý tam být. Jo, to není dobrý tam být, že? No, do, asi do konce října, tak je. No a sem jezdíte do Česka pravidelně? Tak různě. No, různě. Měli bychom říct, že vy jste nikdy nebyla v televizi, že jo? Jste říkala? Ne, nebyla jsem jako v televizi, ale hlavně nemám televizi. Televizi nemáte? No tak to už dneska začíná být staromodní předmět, ale... Ne, ale že jste nikdy takhle nebyla v televizi. Nebyla, no. Nebyla. To je poprvé, tak si to užívám. Ne, to je krásný, no my taky. To nás těší. No, ale vy malujete obrazy, s kterýma máte velký úspěch, vlastně všude po světě, dá se říct, a současně se dá říct, určitou vaší specializací je, že jsou to vesměs velký obrazy, že jo? Velký formáty, ano. Velký tak... formáty. My máme jednak tady nějakou ukázku vašich obrazů, tak se podíváme. Prosím vás, já vždycky bych měl pocit, že velký formáty budou s tím velký problémy. Jako s výstavou, se stěhováním. Tady je totiž trošku vidět vlastně poměr té velikosti taky, že jo? Jo, to jsou sochy, to jsou vonící sochy toho. No, ale že vy se toho nebojíte, tam máte ne, nebojím. Za tenhle ten obraz jsem dostala cenu v Paříži v 19. To je krásné. To byl vlastně, to byl můj první obraz, co jsem namaloval. To byl váš první obraz? No, úplně první. To ale hrozný hned za první dostat cenu v Paříži, ne? Co? No. Hned bych si řekl první vyhrání z kapsy. Ale hlavně jsem se do té soutěže ani nepřihlásila. Vy jste se tam nepřihlásila? Ne, a jak to mohlo vyhrát? No taky nebo teda dostat cenu? Tamhle pan Lustig, že jo? Jo, odložil si skleničku. Ano, ne, ale a jak se to dostalo do té Paříže? Někdo to tam přihlásil? Ne, to bylo soutěž Le Franc Bourgeois a prostě člověk, který vybíral umělce z té země, že to byla mezinárodní soutěž, tak přijel na akademii. Jo, on přijel sem. A díval se tak jako různě po... Zalíbilo se mu můj obraz, dobrý, vůbec nevím proč. Jako, já jsem ho tam měla tak opřený, ještě jsem odcházela na oběd s kamarádkou. Ale my tady máme na ukázku originály vaše, tak já bych poprosila tě přinesou, protože se mě zdá důležitý, aby taky bylo vidět, kromě jiného, jak jsou velké, jak vypadají v originále. Tak nám to prosím, jsou ty menší toho. To jsou ty menší kousky, jsme ty... vzali, no. Teda jste přinesla tak laskavě. Tohle jsou menší, jakový příruční, dá se říct. No, tak tady máme jeden, tak počkejte, pojďte se na něj podívat se mnou. Jo. Mě to totiž, no to je jeden z těch medvídků. A prosím vás, teď mě řekněte, to je jeden z té série těch medvídků, ano, ano. A kolik jich je dohromady? No to je nekonečný, to je nekonečná kolekce. Martine, posaď se. já jsem se chtěl brknout na medvěda, tak... No, já jsem ti chtěl říct. Pejsek to není, a hned jsi měl takový výraz znalce umění, který mě dráždil. Kreslíte také pejsky? Ne. Nebo ne, má pejsky. Velkou dogu, víte? A je z toho schvácený, no ale... Musíte to brát z rezervu. Ne, ale vy říkáte, že to je nekonečný? Ano, to je nekonečný medvídek. To znamená, že to je stejný tvar, ale různý barvy. No ale kolik jste jich už udělala? Je to, já nevím.
Hodně. Hodně? No ale třeba pět. Ne, no tak to víc, to aspoň takových, já nevím, tak nějak asi. Jo. Já mám i menší formáty, i větší. Tento je takový střední. Tohle je střední. Tam ty, co jsme viděli, jsou, mají 2,60 m. No a tak teď máme tam další. Tady děláme už i výstavy v tomhle televizním pořadu. Což mě těší. Ale to musíme na výšku. Ale dejte ho, pánové, na výšku. Tak. Martine, nejseš vidět, můžeš být vzadu. No, tak. Tak. Tak to je příběh zdi. Příběh zdi. Krásný. Jste to nazvala? Ano. A tak mě ho řekněte. To je příběh. Byla jednou jedna ze. No, ne, každý vnímá obraz skrz svůj filtr, skrz nějaký svůj příběh. Ano, ano. Vy máte jiný příběh než ano. já? Ano, já jsem se malem rozbrečel, když jsem to znal. Vážně? A víte, co tam je napsáno? Tady nahoře je Ima. A pod tím je OHV. No, to je stranově zrcadlově v obrácení. A my? Hů. Ne, zkuste to. A my? Hů. Ne, ne, ne. Ne? Ještě více jako to takhle, obrátit. Nebo já? Ne, who am I? Jo, who am I? Takhle jako je to. Ano, přesně. Proto jsem se málem rozbrečel. A malujete třeba, přitom jíte? Tak jako něco malýho někde. Ne, ale nejím, já nejím moc totiž. Vy nejíte moc? Nejím. A proč? Já nevím. Tak držíme si linie. No já taky, ale... Ale hlavně jim zdravě. Zdravě, naučila jsem si zdravě a míň. Dobře, no ale přece nemůžete malovat hladová. No někdy to prostě jinak nejde, protože maluju, že ho schne to. No právě. A tak musím to dokončit. No jak dlouho třeba trvá takovýhle obraz? No dlouho. Dlouho, no protože dlouho? Tady třeba ta červená, to je několik vrstev barev. To no, není jako, že bych vyplácala jednu červenou. Já vím, no to je jasný, tak já taky maloval. Já to vrstvím. Taky jste maloval. Ale... Počkejte, taky jste maloval? Ano, ano. To je krásné. Ale asi jenom 2 dny. Jo. Ale já jsem vám hlavně přinesla malý dárek. To jste ale hodná. A co jste mi přinesla? No něco do kontrastu s vámi. Takový tričko. Děkuju moc krát, krásný tričko. Já myslím, že ta růžová se k vám krásně hodí. Hodí. Jenom teďko pojďme... XXL tohle, XXL tohle trošku. Trošku. Martine, dej si tam limču. XXL. No a teďko jenom úplně objektivně, jo. Myslíte, že můžu s tím vyjít jako takhle? Já právě si myslím, že by vám to slušelo. Slušelo, jo, ale ty reakce by mohly být zvláštní na to, ne? Vadí vám, co si o vás myslí někdo? Ne, někdy ne a někdy jo. Jo. Když mi na něm záleží... To je právě koncept toho medvídka. Malinko i. Protože... Jako? Nejsi dost dobrý. To je taková filozofická otázka, kterou taky zpracovávám, že vlastně člověk se neustále kritizuje za něco. Ne, a nejenom člověk, teda vlastně jenom člověk, ne zvířata, ale jako skoro všichni. No ale já si zase tak nekritizuju, ale na medvídka se necítím zatím. Necítíte? No necítím se na něj, protože si myslím, že nevím jak kde jinde, ale v Praze si umím představit. No třeba do toho saka, já si myslím, že by to byl zajímavý kontrast. Do toho saka, Místo ty košile, určitě. Vy byste jí chtěla, abych si to rovnou převlík, jako? No to by bylo super, bychom to mohli vidět, jak vám to sluší. Jo, že bychom viděli, jak mě to sluší. No, ale mám... to u vás nenutím, že jo? To ne, si ne, můžete ne, dělat, ne, já mám ještě tady mikrofon, ale tak... Na tu košili to taky můžete, že jo, si oblíct. Na košili? No. No to na. Vám... Ne, to ne. No takovýhle méďu si přece nedám na košili. Ale tak já se tadyhle skočím, Martine, bav za tím dámu a já se skočím vzít medvídka. Uvidíme schválně, jak se budou reakce. Cože? Když se přehodit. O to se nestarej, bav za tím dámu. Dobře.
si tam posaďte. To je krása. Každý je nenahraditelný, že? Ne, takhle já jsem se chtěl zeptat teda... A vy jste jako studovala jako v Praze, jo? Já studuju. Prosím? Já vlastně studuju pořád. Pořád studujete, to je zajímavé, vidíte, no, tak... Já jsem teda studoval už jako dřív a teďka takovou už nestuduju. Ne, já studuju pořád, jako samozřejmě jsem studovala akademii, ale studuju, pořád se učím. Pořád se učíte? Mm-hmm. Jo, tak jako z přírody čerpáte a z těch věcí jako kolem toho života. No, pořád se vzdělávám nějak. A čtete teda nějaké knížky nebo v malíství? Nebo... Já nevím, jak bych to jako pojal. Jestli čtu. Jestli čtete nějaké knížky o tom malíství, že to různý techniky studujete? Ne, o malíství se učím, takže přímo musím jezdit do těch světových galerií. Aha, a tam to kopírujete, jakože? Tam se... Ne, tak já samozřejmě... Myslím si, že tohle vám chybělo v šatníku. No vůbec mě to v životě chybělo, zdá se. A první, co mě napadlo, když jsem si ho vzal, jestli jsem dost dobrý. Seš. No to si právě musíte říkat, že jste. A jo, tohle je ten symbol, že asi ano. Jo, no ale tak vy máte úspěch s těma obrazama. Líbí se. Což mě potěší vždycky, když mi někdo... U obrazu je krásný, že on nemá žádný hranice, že jo? Jako, že ho můžete nabízet všude po světě. No jeden obraz vždycky, jako jeden originál. No to jo, no ale že je jedno, jestli v New Yorku nebo v Paříži, protože je to obraz. A teď vás nechápu. No my se Zounarem jsme uvázaný tady na češtinu, jako. Jo, tak... Teda dokud nezačneme malovat. To můžete vždycky. A jiný části oblečení neděláte zatím? To mě nenapadlo, to jsem vytvořila jenom pro vás dneska. Tak to jste teda ohromná, to vám moc děkuju. Já bych pak měl nějaký nápady ještě. Vážně. Že bych jako mohl být takzvaně oblečený od Dity. Ditaman. Já hledám pro toho medvídka jméno totiž. Vy pro něj hledáte jméno? Mm-hmm. To najdeme. Myslíte? Já vám naleju citronádu. Já bych spíš chtěla kávu, jestli nemám. Co byste chtěla? Kávu. Kávu? S mlíčkem. Kávu? Já to složím. Já jsem... Je to problém? Není, ne, oni nám přinesou kávu, ale... Já jsem si celou dobu říkal, jak rád bych vám nabít kávu. Vidíte, ale s mlíčkem a s medem, nebo bez cukru zkrátka. No s mlíčkem, no. Bez cukru. Bez cukru. Ne, to jo, ale já jsem si zrovna říkal, já bych paní Ditě tak rád nabít kávu, ale zkusím citronádu. A to, ne, ale tak jaký bychom mu dali jméno? Jako výjimečný autorka, určitě. No, ne, ale jako autorka vy máte právo toho, jak si toho prvního výseku, odkud by to mělo jak si pramenit. No to mi zatím ještě nenapadlo. Ne? Ne. No a co myslíte, mělo by to spíš charakterizovat toho Méďu? Nebo spíš mě, jako? No tak... Se směje úplně neevropsky, co? Já děkuju. Jenom jednu jste donesli. Jo. Já děkuju, to je nádhera. Tady máme medvídka. Jo, vidíte. To je bratr toho Hopu. Ale prosím, madam. Děkuju. No, vy si dáváte med do kávy? Ano. Popravdu. Mhm. To bych nestloustla. Jo, že nesladíte cukrem, ano. Ale medem. To je trik. Ten zamručel obdivně.
On tady machruje s vařením, to se ještě neviděl. Ne, ne, to právě. No. Proto mě to tak jako já zaujím. Jenom s medem. Prasárna dá do toho cuk. Kdybyste měl kokosové mléko, tak to bude ještě lepší. Chtěla kokosové mléko? Kokosové. My se nám teďko odešli palmy. Ale... Tak tam dejte tohle, no. Ale tohle je voda. To já vidím, to tam nechceš. S chlórem. Děkuju. Ale to desinfikuje velmi dobře. Jo. Ne, ale já myslím, že popsat ty emoce, když jste dělali ten obraz, by mohly částečně být inspirace k názvu na toho medvídka. Jaký já mám emoce? To je vyjádřený, ne, jaký, vyjádřený v tom obraze. Medvídku. No, ale když jste toho medvídka, já myslím, když jste dělali ten obraz. Ano. Toho velkýho méďu. Tohle je vlastně... Toho středního, co tady bylo. Jakýho já mám méďu? Nejmenšího. Nejmenšího. Ano.